Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s Kam se řítí česká ekonomika? O tom si dnes budeme povídat s předsedou svobodných Liborem Vondráčkem. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vondráčku, agentura Fitch eh, pohrozila České republice, že sníží její rating. Co by to znamenalo? No je to neštěstí v tom smyslu, že jsme pro Zahraniční investory, ale vůbec i pro e, okolní státy. Jsme zřejmě nedůvěryhodní nebo spíš nepředvídatelní, co se týče našeho budoucího vývoje ekonomického. A hraje tam svoji roli pár věcí, které asi nemůžeme úplně ovlivnit. Typicky to, že teď probíhá válka na Ukrajině a tím pádem se hýbou ceny třeba plynu, ale pak je tu spoustu věcí, se kterými jsme už dávno mohli něco dělat. a Dalo se očekávat, že dříve nebo později se o snižování ratingu začneme bavit a bude to na stole, tak ten okamžik přišel. Tak ten důvod vlastně je jednak vysoká inflace podpořená zvyšováním cen, ale také nefunkčnost zvyšování úrokových sazeb ze strany České národní banky, což vlastně snižuje HDP na minimum. Ale vy jste už i zmínil zdražování plynu, respektive téměř 100% závislost České republiky na ruském plynu a ukrajinská krize, která zvyšuje náklady České republiky Právě na tu uprchlickou krizi. Je tedy něco z toho, co může naše vláda ovlivnit ve prospěch české ekonomiky? Určitě. Určitě obecně, kdyby vláda dělala míň takových bombastických gest, které zase z pohledu vnějšího pozorovatele vzbuzují takovou nejistotu, jak moc to divoké bude v té České republice tak by to bylo určitě lepší, protože třeba rakouská zahraniční politika je vyhlášená tím, že oni jsou spíše zdrženliví a o to snáze potom třeba nějací investoři tam schání peníze, když chtějí jít do Rakouska. Takže Tohle je jedna z těch věcí, která jde změnit hned, rychle. Jaké bombastické heslo ne, máte tak, nebo, nebo gesto máte na mysli? Tak typicky třeba ten americký radar a obecně některá prohlášení, která bych řekl, že z naší pozice jsou možná až zbytečně moc velkou hubá, protože my opravdu musíme chtít být suverénní, musíme chtít se. Stavět za českou ekonomiku, za to, že tady máme šikovné lidi a za to, že můžeme něco světového udělat, ale zase nemůžeme mít tak silná prohlášení vzhledem k naší velikosti, protože to potom zbuzuje právě tu nedůvěru, protože je to tak trošku odezdi ke zdi. Takže, takže myslím si, že v té zahraniční politice bychom mohli být trošku klidnější a zároveň v těch otázkách ekonomických bychom se třeba mohli snažit trochu dívat do Polska které dneska vlastně trpí daleko větší uprchlickou krizí, přijímají ještě o něco více Ukrajinců než my, i vzhledem k jejich velikosti, jsou samozřejmě větším státem, ale i tak je vidět, že u nich to probíhá trochu hladčeji a je to podle mě i právě proto, že Poláci velice brzy, ještě před začátkem toho konfliktu na Ukrajině, začali snižovat i ceny, snižovat daně na energie. A to znamená, že lidé v Polsku cítili, že vláda se nesnaží Nějakým způsobem třeba vybrat více peněz na daních ve chvíli, kdy rostou ceny a logicky i výběr je vyšší, ale naopak se snaží ty daně snížit, aby to nebylo tak drastické pro všechny podnikatele a další, kteří potom následně to promítnou v cenách všech svých služeb a všeho zboží, které je na pultu. Takže u nás dneska máme o 25 dražší pečivo, než jsme měli před půl rokem. Je to logické, vzhledem k tomu, jak drahé jsou energie, pohonné hmoty a další věci. Ale ve chvíli, kdyby lidé cítili, třeba v České republice, že v první řadě je myšleno na to, aby to nějak zvládli, tuhle tu těžkou situaci, a vedle toho jsme pomáhali těm Ukrajincům, kteří nakonec stejně si musí u nás ten chleba koupit a i oni zaplatí ten dražší chleba, dražší pečivo. Takže možná, že v tomhle směru by to, nebo určitě by to i pro ty lidi bylo snesitelnější a věřím tomu, že i pro vývoj. Toho podnikání, které dneska má před sebou hrozné vyhlídky, toho, že opravdu neví, kolik zaplatí sklenárny a další, další. Ty pekárny jsou taky hodně závislé na plynu, tak těto podnikatelé absolutně neví, kolik zaplatí za plyn v následujícím měsíci, v tom dalším. A když jim vláda moc nepomáhá, tak pak je otázka, jestli to možná nezabalí daleko dřív, než jejich třeba polská konkurence. A to vytvoří tu nestabilitu i na poli trhu práce, nezaměstnanosti a tak dále. Na druhou stranu vláda se snaží část těch peněz vrátit teďka tím příspěvkem rodinám s dětmi. Myslíte, že to je správná cesta? Tohle to určitě nepovažuji za správnou cestu. Vzpomínám si, jak před rokem, před rokem a půl, když se rozdávaly takhle jednorázové dávky pro důchodce ze strany současné opozice, ano, ČSSD, tak říkali, že to je nesystémové, že to je uplácení voličů. Teď v zásadě dělají to tež, akorát třeba zrovna teď pro jinou voličskou skupinu. A je to něco, co roztáčí taková inflace, protože když se rozdávají peníze, které nejsou opřeny o nějakou hodnotu, tak to logicky dává impuls k tomu, aby inflace ještě více zrychlovala. A já věřím tomu, že. Právě ta cesta Polska, to znamená snižování daní těch základních surovin, které jsou potřeba pro produkci čehokoliv v dnešní době, tak jsou tou cestou, jak vlastně ulevit v konečném důsledku i těm rodinám, protože si budou šahat méně často a méně hluboko do peněženky a do kapsy. Kdyby skutečně agentura Fitch snížila ten rating České republiky, který je momentálně AAA, nejvíce je 3A, co by to znamenalo? Zase nemyslím si, že by to bylo až tak drastické, protože je to teda tak, že Česká republika má obecně zdravý bankovní sektor, jsme důvěryhodná země, ale i to, že se k nám blíží ten konflikt nebo že je blízko našim hranicím, tak nějakým způsobem ovlivňuje, že se dalo uvažovat o tom, že třeba k tomu dojde. Bohužel si myslím, že současná vláda spíš pomáhá tomu, aby. K tomu došlo dřív, nebo aby k tomu došlo skutečně, protože ve chvíli, kdyby dělala ty kroky, o kterých jsem mluvil, tak by to mohla minimálně oddálit. Ale co by to teda jako fakticky znamenalo? Znamenalo by to to, že právě část těch zahraničních investorů by přestala mít nějaké vyhlídky, podnikatelské záměry, podílet se tady na výrobě, na investicích, ve chvíli, kdy právě se může stát, že poměrně dost fabrik bude mít problémy tak o to třeba je menší šance, že se zachovají ta místa pracovní, protože když dneska slyšíte třeba o sklárně v Harachově, která říká nám, zrostly neskutečnou, neskutečnou intenzitou ceny plynu a my opravdu už dál takhle nemůžeme fungovat a my to tady zabalíme, přestože jsme snad nejstarší sklárna v celé Evropě, tak by se mohlo teoreticky stát, že by nějaký zahraniční investor, který v tu chvíli má dostatek kapitálu, tak by mohl říct, já zachovám tady ta pracovní místa, myslím si, že stojí za to, aby ta firma neskončila, ale beru si ji teda pod svá křídla. No ale ve chvíli, kdy se nám snižuje rating, tak to snižuje i pravděpodobnost toho kroku, že někdo ze zahraničních podnikatelů nebo i vlastně kdokoliv, protože to souvisí i s těmi sazbami, které nakonec jsou na nějakých těch úvěrech právě pro podnikání České republice. Takže může, může nám to uškodit v tomto směru. Ale zase nemyslím si, že to bude tak extrémně dramatické. Co to udělá s kurzem koruny? Náš kurz koruny dlouhodobě byl podhodnocený. Myslím si, že ještě nedošlo k tomu, aby se nám to vyrovnalo na tu přirozenou hladinu po těch x letech intervencí. Zase může to tu měnu destabilizovat, nebo určitě ji to bude destabilizovat. Ale třeba si i s ohledem na to, že tady probíhaly dlouhou dobu intervence, že se Česká národní banka velice snažila o to, aby naše koruna oslabila a ono se to nedařilo, musela daleko, daleko více tu naši měnu znehodnocovat, aby to dostala na ten kurz na 27 korun za euro, tak si myslím, že prokázala česká měna, že je celkem silná a že zas tak dramaticky se ten její kurz měnit nebude. Ale nějakým způsobem určitě se to promítne i do kurzu. Což znamená, že se potom i promítne do cen pro spotřebitele, kteří často právě nakupují na těch půltech marketů a v dalších místech tak nakupují něco, co bylo dovezeno ze zahraničí. A to, že se nám zhorší náš vztah, naše bilance, náš kurz vůči euru, tak to pak samozřejmě se promítne opět ve zdražování a v inflaci. Vy jste popsal tu situaci, která není úplně lichotivá. Na jednu stranu tady máme hrozbu snížení ratingu a na druhou stranu odboráři chtějí zvyšovat platy státních zaměstnanců nebo vůbec zaměstnanců. Jak to jde dohromady? Ne, tak úkolem odborářů je, aby si zastávali práv zaměstnanců, takže to, že něco chtějí, určitě je pochopitelné. Ale zodpovědná vláda v tuto chvíli rozhodně nemůže naskakovat na tyto požadavky protože my jsme v minulosti viděli v těch posledních osmi letech, jak velkou měrou se třeba právě i v tom státním sektoru zvyšovala průměrná mzda nebo průměrný plat a na úkor právě té mzdy, která je v sektoru soukromém. To znamená, že tam došlo naprosto k převrácení toho vztahu, kdy třeba předtím, než nastoupil Andrej Babiš do pozice ministra financí, tak to, toto bylo tři, výrazně, dejme tomu, 3000 korun ve prospěch soukromého sektoru. A zejména v závěru po těch dvou letech lockdownu a té nestability naší ekonomiky, tak to bylo téměř až 4 tisíce pro státní sektor. A to je něco, co je strašně nezdravé, protože ten státní sektor, ačkoliv tam jsou hasiči, jsou tam zdravotníci a další, kterých si vážíme, tak ten státní sektor nakonec je ten, kdo se veze na té káře. A když ti, který, ti kteří tu táru ká, káru táhnou, nebudou schopni tu káru táhnout dál, tak to bude problém nakonec i pro ty, kteří v tuhle chvíli stojí na té káře. A prostě není možné, aby státní sektor kanibalizoval ten sektor, který reálně vyrábí ty hodnoty a který i ten státní sektor živí. Nicméně zjevně se těm odborářům daří prosazovat ty své zájmy a vlastně státní rozpočet ke konci dubna už byl minus 100 miliard. A předsedkyně rozpočtové rady pronesla, že jestli to tak půjde dále, tak my jenom na úrocích ročně dáme stovky miliard, respektive zhruba 100 miliard korun, které potom samozřejmě budou nutně někde chybět. Teď už je to, mám za to přes 60 miliard, obsluha toho státního dluhu. A právě i v souvislosti s tou nestabilitou, snižováním ratingu můžou růst ty úrokové sazby právě pro obsluhu našeho státního dluhu. A to je určitě něco, co zase pocítí budoucí generace. A já se ale obávám, že tady dojde k novelizaci státního rozpočtu. Už jsou náznaky vlastně od Zbyňka Staňury, že to, co bylo na začátku plánováno, tak nejsme schopni dodržet. Těch 280 miliard. A já moc nerozumím tomu, proč v tuto chvíli střílí do těch předchozích vlád v souvislosti s rozpočtovou nezodpovědností, protože opravdu očekávám, že v tom druhém pololetí budeme muset zvýšit i náš plánovaný schodek právě na těch 280 miliard, tak trochu střílí už teď sám do sebe, protože tam nedošlo k žádným strukturárním změnám. Ten státní rozpočet je v podstatě stejný. Zvýšil se předpoklad výběru daní, tím pádem se o něco snížil ten schodek, který plánovala už Alena Šilerová. No a teď vidíme, že, že ty ceny rostou ještě výrazně více, než se předpokládalo. To znamená, i výnos daní pravděpodobně bude o něco vyšší, byť ta spotřeba se možná začne postupněji odkládat, protože lidé některé věci si prostě budou muset odepřít. Ale dá se očekávat, že těch daní, bude vybráno dost. A přesto to nestačí. To je velice velice špatná věc, protože pokud nám jednoznačně budou růsty výnosy z daní a ten státní aparát nebude schopný se uskromnit, tak budeme dál zadlužovat budoucí generace a jednou to praskne a někdo to bude muset za nás vyřešit. A je to svým způsobem alibismus, že pro současnost projdáme tu budoucnost. Co byste tedy očekával od té středopravé vlády, která v současné době sedí ve Strakově akademii? Tak kdyby to byla opravdu středopravá vláda, tak bych očekával, že nebude přicházet s řešeními, jako je právě těch pět tisíc korun, co navrhl pan Jurečka, ale bude přicházet s řešením, jak zjednodušit daňový systém, jak zjednodušit i byrokracii, tak aby více podnikatelů bylo schopno tuto současnou situaci přežít. Protože pokud se vám zvyšují výdaje na energie, a vedle toho ještě máte spoustu dalších povinností, tak spoustu lidí si řekne, já to nemám zapotřebí, já to balím. Už to stačilo 30 let, teď jsem ještě dva roky musel přežívat za covidu a takovýhle COVID lidé se na nás obrací a je to, jsou to smutné příběhy. To znamená, já bych opravdu očekával, že uleví těm podnikatelům tak, aby byli schopni dál dávat práci pro všechny ostatní, protože zase ta předchozí vláda trošku postavila podnikatele do role, jakože to nejsou občané, jsou tady podnikatele a vedle toho jsou občané, ale i ti podnikatele jsou občané, dávají práci dalším občanům a pokud ti podnikatele přestanou dávat práci i těm dalším, tak to bude zase něco, co bude mít velice negativní vliv na to, co si budou moci dovolit, protože jestliže tady je inflace a oni ještě do toho přijdou o práci, tak se obávám, že to by bylo pro mnoho rodin velice kritické. To znamená, v tuto chvíli vláda by měla v první řadě zabránit tomu, aby krachovali podnikatelé. Není v tomto kontextu teďka čas na to, aby se ti podnikatelé, rodiny skutečně více zaměřovala, zaměřovali, nechci říct na ten Green Deal, ale v podstatě na ty ekologické technologie, které nás vymaní ze závislosti na ruském plynu. Závislost na ruském plynu je určitě něco, co dlouhodobě strategicky je velice špatně. Obecně jakákoliv závislost, která není dostatečně diverzifikovaná, když jsme závislí na jednom zdroji nějaké energie, tak je prostě časovanou bombou. Takže spíš by měla vláda přemýšlet sama strategicky, abychom byli schopni se nějakým způsobem více spolehnout sami na sebe, nebo se spolehat na více partnerů, tak aby když vypadne jeden, tak z toho nebyla taková šlamastika. Ale určitě bych v tuhle chvíli nechtěl po podnikatelích nebo rodinách, aby sami začali dělat investice do solárních panelů nebo do nějakých dalších věcí, protože oni opravdu budou mít hluboko do kapsy. A Teď je prostor pro to, aby vláda vymyslela strategii, jak celá Česká republika by měla Uh, už zabránit opakování této situace, kdy jsme velice vydíratelní z Ruska. A řešením ani není to, kdybychom stejné množství plynu odebírali od někoho jiného, protože pokud by nám zase odpadl, tak s tím bude úplně stejný problém. Takže spíše řešením budování dalších jaderných reaktorů, třeba i těch malých, a snaha nějakým způsobem přemýšlet o tom, jak ty věci dokážeme dělat sami. A zvážit třeba i to frakování, které ano, může být problematické, ale zase bylo prokázáno, že třeba v Británii platilo lobby proti frakování ruská strana, už se o tom píše v britských médiích, a samozřejmě ruská strana je ráda, když jsou na ní ostatní státy závislé. Takže staví to frakování možná do ošklivějšího světla, než ve skutečnosti to frakování je. A na druhou stranu je tady nová zelená úsporám, to znamená nemalé dotace tečou právě tady do těch ekologických energií. Neměli bychom to naopak třeba vzít teď jako výzvu, jak oživit ekonomiku a ještě si pomoct? Já bych to úplně nevnímal jako výzvu, abychom se dotačně zaměřili na nějaký jeden segment, protože se právě ukazuje, že když se tady začaly řešit plynové kotle, dávaly se i na to dotace a teď najednou ty všechny investice možná budou úplně vníveč, tak se ukazuje, že když se zaměříme na jedno řešení, tak se může stát, že potom jsme velice zranitelnější, zranitelní. To znamená, lepší by bylo, kdyby opravdu každý sám zvážil, co je pro něj konkrétně výhodné, pro někoho bez pochyby solární panely dávají smysl. Je tady možnosti i nějakých malých turbínek na potůčkách, ne každý má potůček u domu, ale tohle už by měli rozhodovat ti lidé, protože oni znají svoji situaci a já se obávám, že pokud vláda zavelí, tak a teď budeme dávat dotace a zase nějakým směrem, tak to může být slepá ulička a nakonec v té slepé uličce budou i všichni občané, kteří naskočí na tuto dotační vlnu. Takže úplně bych se nezaměřoval na to, ale, ale spíš nad tím přemýšlel globálně, tak, aby jsme možná znovu obnovili těžbu uhlí, protože uhlí na našem území stále je poměrně dost. My jsme se zavázali, že dál těžit nebudeme, ale reálně by nás to dneska vymanilo z části té závislosti, protože minimálně třeba ty uhelné elektrárny mohou sloužit stejně jako ty plynové, když je třeba regulovat výpadek těch zdrojů, které nejsou tak stabilní, jako právě ty solární panely a větrníky a někdy i ty vodní elektrárny. Takže Tohle je něco, co by nám určitě pomohlo, abychom nebyli v tak stísněné situaci, jako jsme dnes ze strany Ruska. Myslíte si, že Green Deal tedy je v současné době mrtvý? Moc bych si to přál, protože všechny racionální důvody, které jsme mohli připustit, že tady existovaly, tak ve chvíli, kdy ještě vidíme, že se nemůžeme spoléhat na dodávky zemního plynu, tak v tu chvíli naprosto odpadají. My už jsme předtím říkali, že Green Deal je slepá ulička a že ty technologie, pokud jsou skutečně dobré, tak dříve nebo později se prosadí. Nikdo nikomu nemusel nařizovat, aby si domů instaloval telefon, ale protože to byla věc, která se nakonec všem tak moc líbila, tak si ji tam všichni, tak si všichni telefon instalovali domů. A stejně tak to bude třeba i s těmi elektromobily. Já se obávám, že opět ty cíle, jakože zakážeme výrobu aut se spalovacím motorem v roce 2035, tak jsou něčím, co výrazně Dělají ten náš trh nestabilní, protože český průmysl hodně stojí na výrobě automobilek. A ve chvíli, kdy oni tady před sebou mají takovéto neperspektivní vyhlídky, tak je to zase něco, co nám moc nepomáhá. Takže spíš by Evropská unie měla, snaži měla se snažit zprostředkovávat možnost, aby státy mezi sebou obchodovaly a dál už by se neměla pouštět do nějakého centrálního plánování a stavení si cílu, jakože od roku 2050 už tu nebude jezdit jediné auto s výfukem. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Libor Vondráček, předseda Svobodných. Díky moc, že jste přišel. Děkuji za pozvání.